Takže střední rozhodčí pan Doležal od Horešová přivádí záležitosti věkové skupiny 3, to znamená 45 až 49 roků, který nám otevřou druhý den mistrovství České republiky Masters pro rok 2017. V této skupině se představí Josef Švéda, Sokol Žďárna, Zdeněk Kadlec, Zdeje Nová role, domácí závodník Eduard Havlík, tak Hel Srdlo, host ciziny Petr Hošpánek z Bozendorfu, Pavel Brhel, tak Hela z Brno, Dalibor Krimša, sportovní klub Spírání paní Zalízo, Josef Gajdo, sportovní klub Spírání paní Zalízo, a Vladimír Mencel, Bohemian Sláva. Předávám slovo třetímu rozhodčímu panu Doleželovi z Holešova. Závodníci pozor, českému Spírání nazdar. Zdar! Pravo bod. Takže první závodník nám nastoupí za 13 a půl minuty. Nejnižší základ má zatím nalážený Josef Švéda, Zešťáně, 50 kg. Takže bych prosil na číku 50 kg. Yeah.